Všem fotbalovým faninkám a fanouškům přejeme co nejpříjemnější sobotní večer z plzeňského stadionu s Luďkem Zelenkou. Atmosféra tady je samozřejmě zvláštní. Není to ten tradiční fotbalový šlágr, jak by se na sobotní večer slušelo a patřilo, protože ať chcete nebo nechcete, tak jméno Františka Reitorala a jeho obraz je tady pořád s námi. Je pravda, že to na nás dýchlo, přestože už té informace, kterou známe týden, tak to, jak tady tím Plzeňáci žijí a jak se k tomu vyjadřují, jak se všemi pozůstalými soucítí, tak to na nás dýchlo a jsme toho zase plní. Já rád plním prosbu Václava Hanzíka, tiskového mluvčího plzeňského klubu, a svými ústy vyjadřují poděkování rodičů Františka Reitorala, kteří dnes nejsou přítomní na stadionu, ale sledují zápas u obrazovky. Velmi děkuji za všechny projevy upřímné soustrasti, které se jim dostaly v jakékoliv formě. A jsou moc rádi, že si velká část obyvatel téhle republiky na Františka vzpomněla. A určitě to aspoň tam někam nahoru Františkovi doletí a samozřejmě, že k soustrasti a projevům, které k téhleté věci patří, se připojíme i my s Luďkem. Podobně na tom celý stadion. Jediné, co možná může být trošku útěchou, je to, že třeba za hodinu a půl začíná nějaký nebeský mistrák a František Reitoral nahraje na gól Pepovi Bicanovi. Doufejme, že shlédne. Dobrý mač, stejně tak jako my tady ve světě pozemském. Hlediště ještě není úplně zaplněno, ale já doufám, že právě i vzhledem k tomu, na čí počest se svým způsobem dnešní zápas hraje, takže diváci ještě dorazí, aby kulisa byla opravdu maximálně možná, maximálně dobrá. Za chvilku se podíváme na sestavy, které bude mít na povel hlavní rozhodčí Pavel Franěk se svými asistenty Michalem Miškou a Zdeňkem Arnoštem. Co pas se děje, co pas se to stalo, to kluci z Plzně s námi jsou. Oni tu jsou a my voláme halo. Soupeře znovu roznesou. My tu ten tým už 100 let rádi máme a každým rokem zase o kus víc. Za tu ten tým svou duši klidně dáme, to zpíváme si všichni z plných plic. Za tu ten tým svou duši klidně dáme, to zpíváme si všichni